No to je jedno. Ukaž, jak dělá ploštice. Ukaž ten pohyb. Tak nedělá. Pořádně se prolez tady po zemi. A ukaž, jak dělá ploštice. A i zvuky, jestli umí. Udělej zvuk ploštice, dělej. Spodil. Yes. Ředil po Fuj. Úplně hnil po cestě. Přestaň, támo, ten pach na stopa. Pohodě, nebo co když neuhnu, co když se neuhnu, no? To dostaneš nápis. Na rypak, jo, to bych chtěl vidět. Au, more! Au. Tak asi to asi si to nadevoval Acilago. No to... To jsem myslel ze srandy, ty vůbec. Acilago nebuje, yes, dej ty roli někdo, dejte někdo roli představitel. Jsem toho na vojenské základně, ty kriple jeden. Potřebuji masku novou. Ježiš, to je kurva lehká píčo, mě... Jujky. Ježiš, to je kurva lehká, Jujky. Počkej, ale... Se zámazlkem břemeno. To jsou bedra, tlusté, černé. To je $1? To je $1? To je $1? Většina to sraní, jo. Ty počkej tady. Počkej, on napsal, počkej, někdo to napsal. Týpek bez trika a kalhot se revivnul a běhal to s typou, už se na oblečení. To jsem já, pičo. Jo, to jasné. Budeme vás sledovat opodál, pičo, tak zkuste něco. Máme tam snajpera, pičo, v moři. Co je? Máme postavit. Nic, dneska když ten začne počítat, do 60 skončí, pomalu. Pomalu, pičo, co ti je? A tady ten bude pokračovat od 60 do 120, pak můžete odejít. Pičo, můj boombox, vy mrtky! Policejní brutalita, dejte mi pravíka, jo! Vyveď toho ven. No dál, já jsem zamrknul na tom, píči. Po téhle nemůžu, jo? To. Klop všechno, ty pičo, zabij! Tak Helena down. Ostatní složku, co vidíš, vyjebej! Helena down. Neseme vidlak, si a díme nese. Pojďte si klame, spaví se jak... Ona je těhotná, tak to se bere. Když je těhotná, tak se to bere za 3. Jo, ona je těhotná, ona má zárodek už v těle, takže tím pádem 3 rukojmí máme. Když by jí zabijem, tak máme dvojzářez, chápeš? Dvojzářez? Maron bude mít dvojzářez, jestli nám tady nevyhovíte požadavku. Ne, vyvolává let, kámo. Bych ten perimetr volnej, jo, podělává to. Je, do píčky. Udělej to, šup. Udělej ropuchu, která sedí na šabinci. A má tam toho milence jeho a oni tak furt se grkají na spatek, tak udělej to a já budu ten... Udělej tu žabu, co když olízneš, tak máš halucinace. Jet nebo ne? Zakuňkej ty krymle. Chlapi, dobře, máte požadavky zvláštní, ale tak produkuju mi, Ano. co neuděláme. Takže... Škvak? Kuňk? A... Ano, takže to bylo docela v pohodě, tak tady ty můžeš jít. Ast. Hvězdička místní. Po městě jezdí domácí ježci. Dvě auta po domácky vyrobené a napíchujou lidi. Vypadají jak ježek. Dívej, Svrab se ozval. A Svrab se ozval. On si byl asi čurák vyhonit a se mu to nepovedlo a Svrab se ozval.
Na podobě ty košťat, vem si tu druhou, co měla za... Pojď, ne? Pojď ty koště, ne? Dělej, pojď. Pojď, ne? Pojď ty koště. Ty zmrde. Ne, nevytáhuj to, ty zmrde. Ani to neskoušej. Co je ty puzera, ty pičo, na mafiánku? Tu si jde napredat ty koště, až se sněhu, pičo, konino vyjebano. A potřebujete nás tady ještě, nebo můžu odejít už? Zdravím, mám někoho odvést. Asi ne. Dejte dál. I'm gonna be your bubblegum bitch.